Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor a neb investovat může opravdu každý. Výsledková sezóna nám pomalinku začíná nabírat na obrátkách. Už jsme tedy viděli zajímavé výsledky různých společností, dokonce i velkých technologických společností. A postupně si právě budeme upravovat naši tabulku, co se týká výpočtu vnitřních hodnot jednotlivých společností, abychom věděli, za jakou cenu bychom danou společnost měli nakoupit. Samozřejmě s nějakým margin of safety. V dnešním videu se podíváme na společnost, kterou mám ve svém portfoliu. Je to společnost ze sektoru telekomunikací, společnost AT&T. Rozhodně doporučuji sledovat i partnera dnešního videa, investiční platformu Bullios, kde je plno zajímavých informací, co se týká světa investic. Pokud se vám toto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a jdeme na dnešní video. Jako první se podíváme na to, jak dopadly výsledky společnosti AT&T za třetí kvartál roku 2022. Když se na to podíváme, tak celkové příjmy nám v porovnání třetích kvartálů poklesly o nějaké 4%. Z 31 na 30 miliard. Což samozřejmě není nic pozitivního. Když se podíváme na 9 měsíců v roce 2021 a 2022, tam jsme v mínusu dokonce 13%. To zase není bohužel nic pozitivního. 102 miliard a 90 miliard. Samozřejmě musíme se na to dívat trošičku jinak, protože část společnosti AT&T byla tedy odtržena, co se týká spin-offu, a to společnost vlastně Warner Bros., který se spojil ve Warner Bros. Discovery. Když se podíváme ale na další řádek, a to je zisk, který vidíme tady, tak vidíme, že zisky nám naproti tomu, i když ty příjmy byly nižší, o něco málo vzrostly, o nějaké 2%, co se týká porovnání kvartál-kvartál. 6,4 miliardy versus 6,3 miliardy. V porovnání zase zisku, co se týká 9 měsíců, jsme plus minus na nule, 16,1 a taky skoro 16,1 miliardy. Což je dobré a vypadá to, že tedy AT&T někde našla, kde tedy ušetřit, a i když ty příjmy byly nižší, tak ty zisky byly buď stejné, nebo o trošičku vyšší, což je dobře. Když se podíváme na další důležitá data pro naše metody výpočtu, tak je to cash flow operation. Pozor na to, zase je to za 9 měsíců, ne pouze za 3 měsíce. Jsme na hodnotě nějakých 25,5 miliardy v porovnání s 29 miliardami v roce 2021. Takže tady vidíme bohužel tedy nějaký mírný pokles, samozřejmě je to více, jsou to více než jednotky procent. V dřívějších letech jsme se pohybovali v těch datech, co se týká cash flow operation, na nějakých 40 miliardách průměrně, někdy bylo o něco méně, někdy bylo o něco více. Samozřejmě, jak říkám, otrhla se nám část, co se týká společnosti Warner Bros., takže uvidíme, že to cash flow operation bude rozhodně nižší a bude se pohybovat spíše kolem těch úrovní 30 miliard za celý rok 2022, 2023 a tak dále. Možná se bude trošičku nebo mírně tedy zvyšovat. Teď už se jdeme tedy podívat na to, jak nám dopadla vnitřní hodnota, co se týká různých metod výpočtu. Když se podíváme na metodu diskontovaného cash flow, tak současné cash flow operation je 25 miliard. Já počítám s tím, že se dostaneme na 30, takže ještě 5 miliard v posledním kvartálu roku 2022, že tedy získáme. Možná se dostaneme na vyšší číslo, raději dáme tedy nižší. Růst tedy upřímně moc nečekám, máme tady 0 na dalších 5 let, potom 1% na 6 až 10 let, až se jim tedy povede opravdu všechno zabudovat, to, co chtěli udělat, že tedy opravdu půjdou jenom tou cestou těch telekomunikací. Je to bude chvíličku trvat. Discount rate 5%, počet akcí 7 miliard, cash 2,4 miliardy a bohužel opravdu vysoké zadlužení 153 miliard, na které nesmíme zapomínat. To zadlužení měli samozřejmě vyšší, nějak něco přes 180 miliard,
právě těch 30 nebo něco kolem 30 miliard právě šlo do té nové společnosti Warner Bros. Discovery, což je dobré, dluh se nám tedy snížil, ale vidíme, že stále bohužel je vysoký. Což samozřejmě v období zvyšování úrokových sazeb není nic pozitivního, protože samozřejmě část těch příjmů, velkou část těch příjmů musí právě dávat na splacení dluhu. Vnitřní hodnota nám vychází na $56, ale pozor, rozhodně bychom měli odečíst ten vysoký dluh, kde jsme tedy na hodnotě nějakých $35, skoro 36, 35, 50. Jdeme na další metrový počtu podle zisku na akcii a PE. Zisk na akcii nám taky poklesl, potom odštěpení, jak už jsem říkal, $2.6. Současná hodnota PE nějakých 7, já očekávám, že se možná dostaneme i trošičku níže, takže jsem dal i 6.5 na nejhorší scénář. Růst nejhorší scénář na dalších 5 let, co se týká zisku na akcii 0%, dále potom 1%, normální scénář 1% a 1%, ale uvidíme samozřejmě, jak to bude, zda se jim podaří opravdu v těch dalších třeba 2-3 letech opravdu nějaký ten růst tam tedy získat. A potom nejlepší scénář, ten si myslím, že je opravdu dosti optimistický, 1 a 2%, spíše bych se díval na ten nejhorší a normální scénář. Vnitřní hodnota vychází nějakých 23,50, já bych se klonil k té ceně aspoň 23, něco mezi 22, 23,80, takže těch $23 by si myslím, že by bylo tak adekvátní. Další metoda výpočtu podle dividend discount model, tam bohužel jsme měli katnutou dividendu, vidíte 1,5, potom jsme se tedy dostali na 1,2, což je současná hodnota, minus 22%. Já čekám růst, že bude zase kolem těch 2, maximálně 3%. Proto nám vychází vnitřní hodnota takto nízká, pouze $9, protože opravdu nejenom, že je tady ten cut dividendy, ale ten růst dividendy je opravdu pomalý, ale samozřejmě ta dividenda současná už je vysoká. Jsme vlastně na hodnotě nějakých 6% nebo přes 6%, dokonce jsme byli i na hodnotě něco málo přes 7%, takže i tak už ta dividenda je dost vysoká. Další valuace, Grahamova valuace, zisk na akci 2,6, budoucí růst zisku na akci na nějakých 3 až 5 let 0% dávám a současný dluhopisový výnos 3Ačkových dluhopisů korporátních 4,59 a vnitřní hodnota vychází na nějakých 17,5, aktuální cena nějakých $18. Valuace podle Petra Lynche, kde tedy opět růst zisku na akcích 0%, současný dividendový výnos něco přes 6%, 6,34 a současná hodnota PE 7, 6,5, což nám vychází 0,9, což nám říká, že společnost je o něco mírně tedy nadhodnocená, kdybychom se dostali na hodnotu 1, byla by spravedlivě hodnocena. Poslední metoda výpočtu, zjednodušený výpočet pomocí Grahamova čísla, což je sice zjednodušený výpočet, ale taky nám může dát velice dobrou pomůcku, jak to vypadá, co se týká aktuální ceny. PE 7, price to book 1,08, což je dobré číslo. Zisk na akci víme 2,6, book value 17, ten se samozřejmě snížil zase kvůli tomu otržení. A vnitřní hodnota nám vychází nějakých 18 nebo něco málo přes $18. Když se podíváme na závěrečné vyhodnocení, co se týká vnitřní hodnoty u společnosti AT&T, tak víme, že průměrná vnitřní hodnota vychází na nějakých $20-$21, kde já bych se rozhodně k této upřímně hodnotě docela i klonil, protože si myslím, že ta Grahamova valuace, ano, ale teď se nám zvýšil ten výnos těch 3Ačkových dluhopisů, takže by mohla být samozřejmě o něco vyšší. Grahamovo číslo nám vychází dobře a myslím si, že toto je dobrý ukazatel. Těch $18 si myslím, že ta vnitřní hodnota rozhodně je. Opravdu discounted cash flow nám vychází docela pěkně, protože opravdu si to cash flow operation docela drží, nebo kleslo sice o 10 miliard, ale i tak to není vůbec špatné. A upřímně jsem rád, že ten metoda dividend discount model nám to trošičku zase snižuje právě,
tu metodu diskontovaného cashflow, protože si myslím, že opravdu k těm 20 dolarům bychom se měli podívat. Nákupní cena bych se díval spíše právě k té ceně Grahamova čísla 18, nebo Grahamovy valuace 18 dolarů, což je právě i naše nákupní cena z Margin of Safety, nějakých 18,7. Současná cena je nějakých 18 dolarů, takže v současné době by možná mohlo být dobré tuto společnost si dát na watchlist, případně sledovat, kdyby třeba ještě poklesla zase k těm hranicím 15-16 dolarů. Samozřejmě ty výsledky nebyly vůbec špatné, počet předplatitelů jim pěkně vzrostl, což je rozhodně dobré číslo, na rozdíl právě od společnosti Verizon, kde právě těch počet předplatitelů právě poklesl, protože museli zvyšovat ceny za své služby, což se právě vykompenzovalo minus 4% Verizon, plus 2% se v další den společnost AT&T, protože se to přelévá mezi těmito dvěmi, případně ještě T-Mobile, třemi největšími telekomunikačními společnostmi. Toto video samozřejmě není investiční doporučení, každý by si měl za své peníze vzít svůj vlastní zodpovědnost, ale myslím si, že kdo hledá nějakou zajímavou dividendovou společnost, vůbec tato společnost i za aktuální ceny po tom vzrůstu vůbec nevypadá špatně, protože ty čísla nám dopadly docela slušně, co se týká výsledků. A myslím si, že ta cena kolem 18 dolarů, že je tam započítáno i částečný margin of safety, což je vlastně aktuální cena dané společnosti. To je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně ho napište dole pod video do komentáře. Klidně napište, zda danou společnost máte ve watchlistu, případně ve svém portfoliu. A zda byste za aktuální ceny kolem těch 18 dolarů třeba zvažovali danou společnost nakoupit. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. Stále vás tady hodně, co tento kanál sledujete, za což vám moc děkuji, ale ještě nemáte odběr, tak si ho nezapomeňte zakliknout. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Na shledanou.